Koncepce provedení této skladby je zcela unikátní. V okolí bývalého Borůvkova sanatoria se nachází čtveřice sakrálních staveb. Jedná se o kostel svaté Ludmily, kostel svaté Kateřiny, kostel svatého Štěpána a kostel svatého Ignáce. Jejich vzájemná poloha tvoří symbolicky latinský kříž, kříž, který se stal životním atributem Josefa Toufara. Ve všech těchto kostelích jsou umělci, jejich výkony budou přenášeny do Borůvkova sanatoria. A teprve zde se zvuky jednotlivých nástrojů složí ve výslednou skladbu. Hudebníci se při hře budou řídit pouze partiturou a zvukem varhan, který bude přenášen do sluchátek každého z nich. Realizace této skladby je náročná na precizní sladění všech hudebníků. Stejně tak jako na použití špičkové přenosové technologie, která umožňuje distribuci signálu s co nejmenším časovým spožděním.